Kej, ty si za ten postup do extraligy zaplatil zdravím, tak mrzí tě to? No vůbec ne. Kdyby to šlo takhle vždycky vykoupit, tak by to bylo snadný a udělal bych to vždycky. Ty jsi dneska nehrál, ale vypadáš možná ze všech nejvíc unavený. Jo, tak nebudem si nic lhát, už byly nějaký takový předběžní oslavičky, ale ono to je náročné na té tribuně, já se vůbec tím lidem nedivím, že jsou taky z toho unavený, protože jako ty nervy tam prostě jsou pořád. Lidi tě tady v uplynulých dnech viděli pokladně běhat s kytarou, co nám k tomu řekneš? Ta kytara není moje a ta částka taky neodpovídá. Dneska jsem tě viděl, že jsi byl v kotli s fanouškama, to byl tvůj nápad. No tak já jsem slíbil, že když se to povede, že se tam za nima stavím a jsem za to moc rád, že jsem tam mohl být, protože to je něco neskutečného být v tom kotli, je to úplně něco jiného, než když je člověk u toho ledu. No a ještě jednu tu otázku, prosím. Jak se ti líbilo v kotli s fanouškama? No super to bylo, super. Jo, jestli to byl můj nápad. Nebyl to můj nápad, prostě mě naložili na ramena a odnesli mě tam a já jsem byl trošku v šoku, jsem si jako říkal, co se bude dít, no, tak a nakonec dobrý. A Martina, jak si osobně užíváš ten postup na extraligy? Tak jako já jsem, já myslím, že co víc by člověk chtěl, no, prostě tady to klanu si to extraligu zaslouží a já jsem za to strašně vděčný a je to super, je to prostě, já to nemám popsat slovy ani. Nemrzí tě to, že si těch posledních zápasek vlastně těch člověk Ale tak jo, protože je něco jiného být v té výstroji na ledě s těma klukama a případně to slavit na tom ledě, než takhle z té tribuny, ale na druhou stranu jako hlavně, že jsme to urvali a jo, to je to nejdůležitější. Musím ale ocenit, co na to se v tom zranění si zkusil. Vlastně jeden zápas do jednoho zápasu si nastoupil, ale vlastně jenom 5 minut. Prostě bylo to zranění bylo až tak jako velký, že to prostě nešlo. No, ale jako zkusil jsem to, no, nicméně bylo mi zlé a motala se mi hlava, tak to úplně nebylo to k tomu, abych pokračoval v zápase. Trochu mi to mrzí, ale zaplať vám, že jsme vyhráli. Jak se teď těšíš na tu extraligu? Hodně. Jo, já si myslím, že to bude každý zápas jako v playoff tady v Champs-Élysées a věřím, že to bude dobrá zkušenost, ale bude to hodně náročný. Je nějaký soupeř, na kterýho se vyloženě těšíš? Tak asi ta Spartička. Tak a ještě se to proč zrovna Sparta? Tak máme to tady za rohem, že jo, a tak každý by asi chtěl porazit Spartu Prahu, to je prostě takový ten středobod tady u nás, bych řekl.